Dámy a pánové, já si vítám dalšího videa a dneska tu máme nějaký ten další, já nevím, jak se tomu říkají ty holčiny, teďka story time nebo něco takového, kde vám povím nějaký můj další fascinující příběh a teďka bych se zaměřil na jednu pasáž, když jsem byl zrovna se Sárou v Itálii, tak se nám tam stala taková podivná věc v autobuse, kde vlastně, jak bych prostě to řekl, ten autobus, myslel jsem si, že mě odveze do psychiatrie, ano, že ten autobus jde přímo do Bohnic, akorát, že jsem byl v Itálii, no, pojďme se na to podívat společně a nevypínejte video, sledujte, protože to fakt stojí za to. OK, ještě než začne, tak rychle odebírejte. Běžte dát follow tam na můj Instagram, nebudete litovat, vám říkám, už nás máme přes 3000. Děkuju vám převelice všem. A jo, my jdeme na příběh. Ještě jednou, můj Instagram máte v popise videa. Čekujte to tam, máte tam všechny novinky, kdy vychází videa, máte tam všechny moje nějaký plány, všechno, všechny můj život, úplně prostě všechno, ano? Děkuju. To jsme nějak trošku odbočili. Ah. Každopádně, kdybyste mě chtěli sponzorovat, není problém. Ale, že mě nesponzorujete a vás takhle otočím zatím. Super. No, jak jsem říkal, příběh se odehrává, když jsem byl v Itálii se Sárou. A jelikož Sára bydlí nějakých 15-20 km od hlavního města a jezdili jsme tam busem, když jsme chtěli, máte tam zase na Instagramu máte fotky z toho města, klasika. Kdybyste sledovali můj Instagram, tak máte Instastoryčko, chápem se. No, necháme už Instagram můj beď, už jste to byste pochopili, co máte dělat. Každopádně, museli jsme jít busem, řekněme. A už jenom to, že v Itálii je divný, že když se řekne ve 3 hodiny bus, tak minimálně už můžete počítat s tím, že přijede o 3:30. Tím pádem, jak když jsem na Sáru spěchal, že pojď, je 58, mohli bychom už vyjít na tu zastávku, kterou má sice před barákem, ale je 58. Ona, že ne, to přijede za 20 minut. Měla pravdu, přijelo to ve 3:45, s tím, že potom, když už teda celý, už jako jsem si říkal, ty vole, to zase už prostě nebude místo na fotky, protože jsme tam jeli zrovna z tohletou důvodu, že chceme fotky na Instagram. A jelikož už teďka je takový to počasí, kdy zapadá jako slunce v 5, tak jsem z toho nebyl úplně nadšen, protože tam jedete 3:45, takže ve 4:45 jsme tam měli nějak být, nebo v 4:30, takže si říkáte, ty vole, tak to nemáme úplně nejvíc času. A, ale to je teďka vedlejší, jde spíš o ten průběh té cesty. Řekněme, že jsme nasedli do autobusu, nebo takhle jsme nastupovali, řekněme, že ten autobus byl ze začátku úplně prázdný, a jelikož bylo asi 6 zastávek, do kterých měl jít, tak každá byla fakt speciální, no poslouchejte. Ten řidič, prý to je normální v Itálii, já nevím, že prý když jakoby veze málo pasažerů, že jezdí jak hovado, a reálně ten borec, tak vyjedete, najedete na takovou, já nevím, dálnici nebo spoj mezi těma takovýma městečkama, tam jsou takový, já nevím, osady, ty vole, jak to říkat, a pak to hlavní město se 100 000 obyvatel, něco jako Hradec. A ten borec prej to vždycky hrozně jako smaží, ty vole, přes tu silnici. Jeli jsme minimálně tak 150, prosím vás, se fakt klepal celý autobus a předjížděl ty auta zprava normálně. Já jsem si říkal, ty vole, tak to jsme mrtví a ještě jsme nedojeli ani jako na první zastávku, ty vole. Tak jsem si říkal, dobrý, ty vole, tak to je to poslední, aspoň tam třeba budeme dřív, jsem si říkal, aspoň tam budeme dřív a stihneme víc fotek. No to se bohužel nestalo, protože nastoupil první borec, ze začátku dobrý, nastupoval, vždycky chtěl vidět, ty vole, že jo, jízdenku, tohle, tak mu to trvalo 20 minut! 20 minut mu trvalo na jízdenku a ten borec byly 4 sedačky, určitě to všichni znáte, každý z vás jel minimálně jednou autobusem, je stejný rozpoložení sedaček, tyhle jako v Česku. Ten borec si sundal boty, sundal si ponožky a normálně takhle si tam na tu čtyřku roztáhnul si nohy, dal si je tam a nasadil si takový velký sluchátka s takovou velkou anténou. Myslím, že to byl mikrofon a mě koukal na videa na YouTube a já jsem říkal, pane bože, ty vole. Takže já jsem umíral puchem, bál jsem se o svůj život. A to ještě není všechno. S tím, jakoby, že jsem se bál o svůj život, tak to ještě bude pokračovat, protože přišla druhá zastávka a zase přišel úplně nějaký agresor, úplně vyholená hlava, tetování po celém obličeji, tak co si řekne, tak takový člověk většinou jako asi je trošku víc agresivní, ne? Ten borec normálně si sednul a furt jako tak jako přecházel, že z začátku si sednul přímo za nás, my jsme byli v předposlední řadě, jsme seděli na čtyřce, vlevo od nás seděl prostě borec, který měl ty ponožky dole pryč, všechno. A za náma si sednul ten borec, co byl ten agresor. A on furt tak přebíhal si v autobusu, běhal tam, ty vole, nevím, o co mu šlo prostě. No. Tak už jsem si říkal, pane bože, OK, dáme si sluchátka, něco, jdem poslouchat hudbu, něco takového.
A pak přišla další zastávka. Pak přišel normálně, neuvěříte, já nevím, jestli tam jsou všichni nějaký kamarádi, a přišel kamarád toho agresora, ty vole, toho vyholeného, tak přišel druhý vyholený. A najednou oni tam začali nějak pokřikovat mezi sebou. Já jsem si říkal, pane bože, to už nemůže být horší. To už nemůže být horší. Mezitím ty vole, ten řidič to tam takhle třikrát švihnul, ty vole, já jsem se tam, dív jsem nespadl na toho borce, ty vole, co tam byl úplně přes uličku. Já jsem si říkal, pane bože, ať už jsem doma, ať už jsem fakt pryč, ty vole. Když už jsme jeli nějak, už bylo nás tam třeba pět v tom autobuse, protože to byl zrovna prej čas takový, kdy jako všichni jezdí jakoby z hlavního města, ale nikdo nejezdí dovnitř. Tak jsem si říkal, dobrý, tak v pohodě, tak tam už prostě nějak dojedem, ne? A najednou... A on zastavil mě, ten řidič zastavil na krajnici. Tak já si říkám, ty pičo. Tak to je v prdeli, no. Tak borec zastavil, vystoupil a najednou já si říkám, co se děje, vole, ježišmarja. Že co se děje, že proč zastavuje na té krajnici. Borec normálně otevřel motor takhle vzadu, jak je, že jo, od autobusu a začal tam něco štelovat. Já jsem říkal, jsme mrtví, mě to bouchne nějaká, ty vole, radioaktivní motor, ty vole, normálně na třetí tam byl, nevím, co se to. Tak najednou něco zamekta italsky, co jsem absolutně nerozuměl a to jsem si myslel, jako, že celkem italštinu ovládám, ale bohužel. A pak Boris něco řekl, že jako, co jsem se pochopil, tak v překladu pak od Sary, že jako motor sice nefunguje tak, jak by měl, ale do Kaliáry, do toho hlavního města dojedem. Tak já jsem si říkal, ty vole, tak to už nemůže být horší. A naštěstí jsme tam teda nějak dojeli. Co už jako jsem si říkal, dobrý je půl pátý, ty vole, protože stejně jako na fotky už nebylo moc času, takže jsme tam museli jet znova. A dali jsme si mekáč a prakticky jsme jeli zase zpátky. Až na to, že my jsme jeli zpátky a přímo, poslouchej dobře, přímo s tím stejným borcem, co měl ty sluchátka obrovský, ty vole, a ty ponožky, a pak jsme měli úplně toho stejného řidiče. Tak já jsem si říkal, hoši, beru si svůj Red Bull a jebu na vás. Bože, už nikdy víc, prosím.